že tu Spartu už někdy porazila. Brno naposledy porazilo Spartu doma 27.10.1997 2-1 po brankách Holomka a Dostálka. Zápas tehdy za Lužánkami sledovalo téměř 32 tisíc diváků. Ze současného kádru to pamatuje už pouze trojlístek Siegel, Večeřa a Pacanda. Posledně jmenovaný ovšem kvůli nemoci hrát nebude. Sparta je výjimečná v tom, že to je prostě Sparta, samozřejmě má tradici.